Pan Jiří Juroška, další přihlášený do debaty, prosím. Děkuji, pane primátore, kolegyně, kolegové. V podstatě jakoby několik poznámek k tomu, co jste řekl. Já taky nemám samozřejmě žádný problém s OVAKem jako takovým, jako ze společností a s tím, jak pracuje. Nicméně je nutno říci, že ten problém je spojený s tím jeho většinovým vlastníkem, to znamená ze společnosti Suez. A já se bavím zcela věcně. A zcela věcně uvedu jedno číslo, které jsem si zhruba vypočítal podle výročních zpráv, a to číslo je 700 milionů korun. To je zhruba za tu dobu podíl Suezu na zisku. 700 milionů korun, které z tohoto města odešly a které v tomto městě mohly zůstat a mohly být investovány do těch trubek a do těch kanalizací a podobně. A jak si nechce se mi prolongovat dále, aby se dalších 10 let se to číslo 700 milionů navýšilo, dejme tomu, na miliardu korun. Já si myslím, že to je naprosto zcela věcný argument, a když vy argumentujete tím, že díky investicím se dosáhlo úspor a podobně, tak je třeba říci, že ty investice platilo město. Ty investice platilo město, ze svých prostředků platilo město, nikoli v Suez. Suez ze zisku pouze odváděl prostě tu svoji část ke svým domovským fondům. A já si myslím, že to je zcela věcná záležitost, že tyhle ty peníze by mohly zůstat v Ostravě, mohly by se investovat do infrastruktury, případně by se mohly investovat na cokoliv jiného, případně na zlevnění ceny vody. S tím souvisí i ta druhá skutečnost, že samozřejmě ve chvíli, kdybychom vykoupili jako město ty akcie, tak ten zisk celý by šel za náma a zaplatilo by se poměrně v řádu několika let by se zaplatila ta investice do výkupu akcí. Když hovoříte o neochotě koupit, tak já si myslím, že vy jste žádnou ochotu koupit prostě nedemonstroval v tom dopise. Ten dopis byl naprosto, jakoby z toho dopisu, když si ho přečtete, tak je naprosto jasné, že vlastně koupit nic nechceme. Vychválíme spolupráci do nebes, tam se někde zmíníme v půlce dopisu, jestli náhodou byste neuvažovali o prodeji anebo o něčem podobném. Pokud nedemonstrujeme to, že opravdu chceme koupit a že je to pro nás alternativa, tak samozřejmě, že druhá strana řekne, no děkujeme, neuvažujeme o tom. A pokud nezačne jednání, tak se nedostaneme ani k žádné reálné ceně. Sice tady posudek nebo analýza, nebo jak se to jmenuje ten materiál, o nějaké ceně hovoří, ale myslím si, že nepočítá úplně s tím, že ve chvíli, kdyby, dejme tomu, OVAK nepokračoval, tak se stává de facto skoro bezcennou společností. A já si myslím, že pokud tedy vlastník akcí by viděl, že opravdu chceme koupit, že to je pro nás jeden z relevantních scénářů, který chceme realizovat, tak samozřejmě by začal jednat o té ceně a někde by jsme se na nějaké ceně shodli. A jenom připomenu Plzeň, což byl mimo jiné stejný případ jako tady, tak jenom servisní společnost a vykup 98% akcí a ta cena, na které se shodli, byla 700 milionů korun. 700 milionů korun. Jo? Takže a bylo to 98% akcí. Ta Plzeň tam neměla skoro nic. Procento a něco málo. Takže opět naprosto zcela věcně. Je to jenom o tom, proč na začátku celého toho procesu uzavíráme pozici, abychom mohli s tím Suezem vyjednávat. A proč chceme nadále mu umožnit vlastně bezpracně vyvážet každý rok 30, 40, 50 milionů zisku do pokladen této nadnárodní korporace, když by mohli sloužit Ostravě, občanům Ostravy, vodovodům, kanalizacím a podobně. A
při všech těch, při všem tom, jak hovoříte o ziscích a bez toho by se to neobešlo, prostě bez Suezu by zisky nebyly. Pane primátore, to je fakticky monopolní odvětví. Nevím, určitě by se neobešlo bez zisku, to by byli hlupáci ti, kteří to provozují. Jo. Takže nechápu úplně ten důvod, proč si zavíráme v této chvíli a proč tak rychle chceme jednat, když jsme schopni ještě jiným jednáním věcně dosáhnout lepší ceny a do budoucna Ostravě ušetřit finanční prostředky, které můžeme využít, já nevím, na co, třeba na výstavbu koncertní haly nebo mostu tady přes Ostravici, anebo něčeho dalšího, co občané Ostravy určitě uvítají. Děkuji. Tak, děkuji. Já krátce, protože nechci, aby si uzurpoval právo, jak si tady na všecko sáhodlouze reagovat, ale na něco musím. Pane zastupiteli, vy říkáte, že kdybychom odkoupili akcie OVAKu, tak, že by během dalších let, že bychom mohli, během 10 dalších let, by nám tady zůstalo 700 milionů korun na neodvedených dividendách, které bychom mohli investovat. Teď to je nesmysl. Jako, kdybychom i nakrásně nám chtěl někdo prodat akcie OVAKu, a já se pak tomu ještě vrátím, tak bychom naopak zhruba možná 700 milionů investovali do toho, do těch akcí. Či to by byl čistý výdaj, jako okamžitý, jo. Proti tomu by možná šly v prvních letech srovnatelné zisky a potom by ty zisky šly dolů. Stejně jako jdou v Plzni, pane zastupiteli. Plzeň je jedna z nejvyšších, po privatizaci, jedna z nejvyšších cen vody v republice. To je ten dárek těm občanům Plzně. A zisky plzeňských vodáren jsou nesrovnatelné se ziskem OVAKu. To za druhé. A to jsou po té privatizaci relativně krátkou dobu. Stejně tak, a to samozřejmě teď spekulace, ke které samozřejmě já mám jisté důvody, vy můžete argumentovat naopak, ale jsem si jistý, že za nějakých za tři roky po hypotetickém převzetí OVAKu do rukou města nebo po vytvoření vlastní provazní společnosti by ty zisky šly dramaticky dolů. Takže i z hlediska jaksi čisté ekonomiky ta transakce po mém soudu nemá význam. Já jsem úplně ochoten akceptovat ten argument, který uvádí pan doktor Babka, jakkoliv s ním vnitřně nesouhlasím, a sice, že vaší doktrínou je prostě veřejné vlastnictví těch odvětví. To je zcela regulární postoj, já s ním nesouhlasím, ale to je prostě věc jaksi názoru, ale toto je regulární. Argumentovat tou ekonomikou v daném případě prostě neobstojí. Zisk ani dividenda není sprosté slovo, je to prostě odměna za podnikání. Ten provozovatel nese nemalá provozní rizika, a ten zisk není výsledkem toho, že město investuje. Prostě je třeba vědět, kam investovat, je třeba se správně starat o ten majetek, a to je z velké části zásluhou provozní společnosti, toho, že se tady přenáší know-how, technologické know-how, v rámci kterého je, odvažuji se říct, OVAK jedním z lídrů, možná lídrem zcela na českém vodárenském trhu.
Jinak, jestli se vám zdá ten můj dotaz na ředitele Suezu málo zřejmý, no tak nevím, co mám na to říct. Já jsem ten dotaz nevznesl jenom v rámci toho dopisu, já jsem ho vznesl i historicky, jsme ho otevřeli několikrát při osobních jednáních. Vždycky bylo odpovědí, že vlastnictví akcí ve společnosti, vlastnictví akcí OVAKu má pro Suez strategický význam a že není předmětem debaty ani v současné době, ani v nejbližší budoucnosti. Water is common property, a basis for existence. For this reason it should be administered by the public. With the changeover to a single public water administrator in Paris, we will be able to save a minimum of approximately 30 million euros annually. A large portion of that would have been the operator's profit. Thereby, the complete generated profit will flow back into the supplying of water. That money will not be used for anything else. That's an important point. This way we can keep the price for water stable and still assure a high level of investment and service.